mám jenom tady takovou krátkou vstupku, jsem byl požádat, abych tady v ulici Teslově. Se dílo, že se jmenuje ulice Tesly, ale to je Teslova ulice, nicméně předpokládám, že je opravdu zpěta s Nikolou Teslou. A musím požádat, abych teda zde řekl něco o nových technologiích, autech a automobilovém průmyslu. Přednášku jsem nazval Jak se žije s Teslou a mé jméno je tedy Petr Bílík. Ta přednáška jenom 15 minut, 20 minut, takže opravdu jenom rychlovka, o tom, kde se určitě dá povídat hodiny, tak jako o softwaru nebo dalších věcech. Proč já a Tesla, nebo proč si někdo vůbec koupí Tesla jako elektromobil? Snažil jsem se v té přednášce sem napsat dotazy, které mi často lidé kladou a předpokládám, že pro ně tady to je nějakým způsobem zajímavé. Já jsem se asi před rokem, respektive to je dneska více krok, a před rokem jsem se rozhodoval asi po 5, po 6 letech, že si koupím nový vůz. Obešel jsem všechny známé automobilky, které považuji za dobré, a vlastně jsem zjistil, že po těch 6 letech mi nenabízí nic nového, krom toho, že teda je tam trošku jiný design, a zaplatím spoustu peněz, ale vlastně jako pro mě ta radost, nebo ta radost toho chlapa z toho auta, žádná nějakým způsobem nepřichází. Tak jsem si vzpomněl, že jsem před 4 lety v Belgii viděl auto, které se jmenovalo Tesla, a jsem v té době nevěděl, že jezdí na elektriku, ale viděl jsem tam jenom vevnitř ten ohromný displej, když jste viděli Teslu, tak jsem se začal zajímat o tom, co vlastně Tesla je, a pak jsem zjistil, že má spousty výhod, samozřejmě nevýhod, když vám o nich řeknu. Ale zapadalo mi to potom do nějakého životního stylu, který vedu. Mám rád komunity, proto jsme tady taky na Barcampu. Tesla sama o sobě je komunita lidí, nadšenců, protože pokud se ptáte, jestli se Tesla vyplatí, že je levnější ježdění, nebo vlastně jako s financemi, tady mám vůbec nic společného. Jestli šetří přírodu, někdo říká ano, někdo říká ne, protože samozřejmě ta výroba, ty baterie, elektriku taky musíte nějakým způsobem vyrábět, takže já na ty otázky neumím odpovědět. Nicméně majitelé Tesel jsou nadšenci, musíte být proto zapálen, musíte to chtít, tak jako někdo miluje iPhone, někdo Android, prostě si ho koupí. A samozřejmě ve spojitosti s firmou Vajco, kdy jste viděli tady teď z přednášku, kde se snažíme být inovativní, snažíme se, aby opravdu ty moderní technologie, které nám přijdou dobré, tak aby se do života nějakým způsobem přinášely, snažíme se aplikovat v praxi. Trocha historie, jak to neznáte, tak v roce 2003 Elon Musk, což byl původně zakladatel společnosti PayPal, kterou si znáte jako platební bránu, kterou prodal, začal investovat ty svoje miliardy, které držil jednak do Tesly, jednak do jeho projektu SpaceX, jako levné létání do kosmu ve srovnání třeba s agenturou NASA. V roce březnu 2008 Tesla začíná s produkcí prvního modelu Roadster, vidíte potom na fotce, to bylo první auto, prodal si přes 2000 kusů, bylo to opravdu jenom jako pro feinschmeckery, bylo samozřejmě extrémně drahé, téměř žádný dojezd, prostě nesmysl. Ale 2000 lidí na světě si to koupilo, tím podpořili vývoj nového modelu, který byl oznámen v roce 2008, pošlo k nějakému zdržení, to je ten model S, to je ten, který uvidíte, který stojí tady vlastně před parkem. V lednu 2010 Tesla přichází na burzu, potřebuje nějaký kapitál pro ten další vývoj a v roce 2010 kupuje továrnu General Motors ve Fremontu, kde vlastně začíná ty auta vyrábět. Toto je Tesla Roadster, na to nějakým způsobem vypadalo. Já jsem to naživo nikdy neviděl, myslím, že v Čechách není jediné to auto, nikdy jsem něm ani neseděl. Tak, toto je model S. Elon Musk říkal, že vlastně chce jít postupem času do větší produkce aut, které už není jenom hračka, ale začíná být i užitečné v praxi. Vyvinul model S, je to taková limuzína střední třídy, střední vyšší třídy, srovnám bych to s Audi A6, BMW řady 5, ve velikostně. Je širší to auto, je širší než BMW X5. Když se tak podíváte na odřevní levý a blatník, tak to je.
pardon, garáže, měl jsem střetí, do kamarádovy garáže. Říká, hledě si tu levou stranu, co si viděl s ním. První dodání přišlo v roce 2012, vyráběli 15 až 20 aut v týdně, dneska jich vyrábí 1000 aut za týden. Tady vidíte nějaké cenové relace, nejnižší cena, tady je model 70 kWh baterie, dojezd, nevím, 250 km, tak řekneme. A k tomu nejrychlejší model P90D, to je jako performance, extrémně rychlý, dva motory, dual motor, 90 kWh baterie. Dneska ta verze tady, kterou vidíte, tak 85D, který už se dneska nevyrábí, dneska už přišli teda ještě 5 kWh více, a je to čtyřkolka, má dva motory, nyní v té třídě performance. Výhoda performance je, že extrémně rychlá, zrychlení z nuly na 2,8 vteřiny, ale zase ten dojezd je potom od těch aut menší. Čili bez toho tady ta Tesla má 4,2 vteřiny z nuly na 100. Taková perlička je, že sedmimístné to auto, toto jsou sedličky, které jsou v kufru, které se dají složit. To je pohled jako ze zádu dopředu, že tady vidíte opěrky. Je to pro děti do 36 kg, není to pro dospělé. Jak to říká, že to není bezpečné, že to je víc bezpečnější, je to opravdu bezpečnější než ty normální sedačky. Za prvý sedí proti směru jízdy, většina těch nehod, většinou jsou jako čelním nárazem, čili oni opravdu se při tom nárazu ušou. Tady je taková ohromná traverza, že jestli vás někdo nabourá, s tím autem to neudělá nic a máme pětibodové pásy. Žádné sedačky v té věkové hranici těch dětí od 3 let třeba do 10 nemají pětibodové pásy. Většinou je to sedačka, která má standardní 3-bodový pás. Čili z mého pohledu bezpečnější, samozřejmě ty děti sedí obráceně. Někdo říká, že může být špatně asi dětem, když sedí popředu. Loni přišla do výroby nový model, to je model X, je to SUV. Mám pohled jako hodně malé SUV, je to takové prostě větší auto, má několik předností, čím se jako slavili ve světě, jedna jsou ty Falcon Doors, zadní dveře se opravdu otevírají nahoru, všimněte si, jak jsou zlomené, neotevírají se do boku, že opravdu tam stačí asi 30 cm bezera, čili když zaparkujete opravdu do úzkého místa, ty dveře se zvednou, vy jste schopni vylézt. Má to výhodu, třeba když tam přidáváte děti do sedačky, že vám ty dveře nepřekáží. Jo, standardně prostě tam musíte různě nahánět, abyste tam vás zapli, tady můžete jít krásně ze předu tomu dítěti a zapnout. Má to senzory, takže když tam někdo stojí, nebo abyste to neudřeli, tak ty dveře se zastaví. Má to HEPA filtr, Elon Musk na prezentaci říkal, že to je jeho bioweapon, je schopné to odfiltrovat vlastně tím nějakým částice, včetně virů. Když to zapnete, tak opravdu byste měli být jako v uzavřeném prostoru, žádný prach a tak dále. Dneska už se HEPA filtr vyrábí u nových řad modelu S, to bylo oznámeno někdy, myslím, minulý týden. Má to přední orné sklo, tři řady sedadel, tak je to sedmimístné. Má navíc nosič na kola, což to samo model S nemá. Můžete mít střešní nosič, takže mám takovou zahrádku, jak se jmenuje, přičinky. Sedmý míst, bezpečnost. Bezpečnost je v té nejvyšší kategorie. A teď úplně nově, kdo jste zaregistroval, byl tady oznámen model 3, Tesla model 3. Neuvěřitelné, co se stalo, zkušenost Elona Muska říkala, že chce mít předrezervace, aby vybral nějaké peníze, rozšiřuje svoji síť superchargerů na vývoj, chtěl mít 100 až 200 tisíc rezervací, k dnešnímu dní má 400 tisíc. Jednoduchý nepočty, jedna rezervace stojí $1000 nebo 1000 euro v Evropě, takže plus minus, krát 400 tisíc, dostanete se na částku 380 milionů euro vybrali za týden. Samozřejmě začínají problémy s tou dodávkou, protože jestliže dneska vyrábí 1000 aut denně, týdně, tak vyrobit 400 tisíc aut, znamená 4000 týdnů. Čili tam začne být problém jako s tím, aby vůbec ten trh nějakým způsobem dohnal. Nicméně, kdo si myslí, že Tesla nemá budoucnost, já si myslím, že má, na tom je to přesně vidět, že prostě ta klientela existuje. A proč si kupovat tu Teslu? Má to neustále připojení k internetu. V ceně toho auta, ať jdete kdekoliv.
jsou tam Google mapy, máte informace o zácpy a tak dále, o provozu, internetový prohlížeč, internetové rádio, jsem zmínil schválně, protože to je strašně jako krásná věc, jdete do ciziny, chcete si poslouchat českýho z radiožurnálu nebo vaši oblíbenou frekvenci 1 Evropany, můžete si ji poslouchat, za to nestojí. Znáte aplikaci Spotify, je tam k dispozici. Účet nebo svůj účet, když máte svůj účet, tak na modelu si dáte nějaké playlisty, automaticky vidíte, které se můžete si je hrát zase po internetu, jakoukoliv písničku si tam můžete najít. Ta Tesla update, to je velmi zajímavý, že vlastně si koupíte auto, a když si koupíte Audi, Mercedes, a za 14 dní na to přijde Mercedes s novou technologií, tak vy už si do toho svého auta vlastně nedáte, nebo za nesmyslné peníze. A update map třeba jenom. Prostě 10 000 korun, zaplaťte, dáme vám novou verzi map. Když budete chtít automatický řízení nebo držení v pruhu, tak vlastně už to do toho nejde. Tady si koupíte auto a všechny ty auta postupem času se vlastně vylepšují. Takže vám přijde zadarmo nový update, máte nové mapy. A když jsem to auto koupil, tak nemělo ani hlídání mrtvého úhlu. To přišlo asi měsíc na to hlídání mrtvého úhlu. Potom přišel, updateů byla celá řada, a ten nejzajímavější, autopilot. Znamená, auto dneska samořídí, hlídá se to pruhy, auta před sebou. Já jsem to zkoušel, 32 minut jsem se nedotknul volantu. Pak teda se ty dálnice tak různě jako křížily do sebe a to auto chtělo jako vjet do pruhu, kde tady jelo auto, tak bych ho hodně jako, nebylo to nebezpečné, ale omezil bych ho, tak jsem za to vzal. Čili já si říct, svým způsobem vám jako ulehčuje tu jízdu. A mobilní aplikaci, že máte možnost vlastně to auto nějakým způsobem ovládat z mobilu. Další update, poslední, který přišel, tak má takzvaný summon mode, kde to auto samo umí zaparkovat do garáže. Čili si vylezete z auta, otevře si to garáž, zmačkujete nějakou, to odření jsem parkoval já. To tam ještě právě nebylo. Otevřete si aplikaci, zmačknete tlačítko a to auto pojede dopředu samo, si to hodně vzdálenosti a vlastně vám klidně potom jednu hodinu ukázat, že to auto samo se rozjede dopředu. Čili ta ohromná výhoda z mého pohledu je v tom, že si něco koupíte a těšíte se na to, že vlastně každý třeba čtvrt rok budete mít zase něco nového. Teď se chystá nová verze, nový design. Byl tam starý design, jednoho dne přišel, teď jako jsem viděl nějaké fotky na internetu, úplně nový, ale přišel jako novější design. A se přijdete a máte vlastně na to palubce jako nový, jak když si zaktualizujete Windows, tak prostě někdo se na to těší, má prostě nový Windows, samozřejmě je to hezčí pro ně, jiný, nový, tak takhle to funguje. Takhle vypadá to internetové rádio, které jsem mluvil, vlastně ASP.sk, tak si tam můžete naladit v tom internetu. Tak vypadá ten autopilot, tady teda to nějaká fotka jsem z internetu, tohle jste z Ameriky, v Evropě je to normálně značka, čte to značky, takže když někde jedete, je tam 30 km hodině, napíše to 30 km hodině a to auto si můžete nastavit, že třeba má jezdit o 5 km víc, než se děje na těch značkách, vlastně teda auto to drží tu rychlost. Tady vidíte ty auta, že tady víc kruhů, vidíte ty kruhy, samo se to umí řadit jako do kruhů, musíte dát blinker, jenom na ten blinker a on tam zajede zase blinker metek. Je to příjemný, dělá to řízení bezpečnější na jednu stranu, na druhou stranu je to hrozně nebezpečný. Protože prostě se začnete věnovat úplně jiným věcem, než tomu řízení a začnete se na to spolehat. A pak samozřejmě ve chvíli, kdy je někdo v připojovacím pruhu, vy jedete sám v pravém pruhu na dálnici, v levém nikdo není, tak normální člověk uhne do levého, aby ten člověk tam mohl najet. No a samozřejmě, když si hrajete s mobilem, čtete si něco, tak neuhnete. To auto, který s tím počítá, že normálně uhnete, tak vám to samozřejmě jako vědě, nebo začne tak, nebo zkusku ukazuje, proč to. Takže je to vždycky na řidiči. To se zeptat, tam nějaká gamifikace vůbec v tom, jako, že tam člověk jako musí něco dělat, nebo tak jestli rozbíráte nějaké body, nebo... Ne. To tam není. Jediný, co chce to auto, že občas se musíte chytit volantu. Když třeba se mu nezdá, že ta cesta je špatný pruhy třeba na silnici, tak vám to řekne, že chytíte volantu. Když to neuděláte, začne to stlumí to rádio, začne to pípat. Když to neuděláte,
když třeba usnete, tak to auto postupně postupem času zastaví, pustí všechny čtyři blikačky a stojí. Tady jsou nějaké... No, 4 minuty, tady máte nějaké možnosti nabíjení, které jsou. Nabíjení, tady to vždycky od nuly do plné, jsem to bral. V reálu tak nikdy nenabíjíte, nebo velmi výjimečně. Takže třeba přijedete domů, máte 40% baterie, nedoporučuji nabíjet do plná, pokud nepotřebujete nutně, aby ta baterie déle vydržela, když nabíjíte třeba 80%, takže standardně třeba doma nabíjím. Tady připázím proudem 16 Ampér, tak nabíjím třeba 3 hodiny. No, když potřebuju, jsou samozřejmě dny, kdy nenabíjím vůbec. Nejrychlejší nabíjení Supercharger 1 hodina, s tím, že první polovina baterie je za 20 minut nabitá, druhá polovina za 40 minut. Teče tam 330 Ampér, 360 Ampér, stejně jsem měl proudu takovýhle kabel, takže by se zahřívá. Takhle to vypadá. Můžete si nastavovat limit tady, kam chcete nabíjet, tady vidíte, jakou rychlost to nabíjí, a samozřejmě tady vám bude píše, když máte potom v navigaci, kam chcete jet na nějaký další bod, tak vám to píše za jedno, můžete vyrazit dál na tu cestu. I s tím jedu do Belgie, s tím autem nic neplatíte, takže ta cesta je dneska už zadarmo, samozřejmě máte předplacenou výrazně a veškeré cesty, které uděláte doživotně s tím autem po těch superchargerech, tak nebudete platit tu elektrickou energii. Kolik těch superchargerů tady pochopíte? Uvidíte, za chvilku. Uvidíte taky. 1% vám ukážu, tohle je jako reálná praxe, když prostě jedu, tak přijedu domů a mám 1% baterii. Není to proto, že to je náhoda, je to proto, že vy vlastně svojí rychlostí si můžete, si řídíte tu spotřebu. Jedete pomalejš, méně to žere, jedete rychlejš, víc to žere, jedete brutálně, hrozně to žere. Ujedete 120 km, když pojedete 200 km hodině, budete 120 km na plnou baterku. Když pojedete 40 km hodině, budete 700 km. Čili je tam opravdu velký rozdíl v tom, tady vidíte to plánování té trasy, tady máte tak graf, start, na konci dojedete červeným, když pojedete rychleji, tak si ten graf se posouvá dolů, když pojedete pomalej, tak se posouvá nahoru, takže vy si opravdu jako, když vidíte, že jedete domů, tak vidíte, že tam můžete přijet s 1%, protože to nekradete v zásuvky a ráno se stane tam a to. Tohle je plánování cesty, čili tady vlastně vidíte ten systém, řeknete, že chcete z Prahy, já jsem tady z Liberce do Belgie, ten systém vám naplánuje cesty přes ty nabíječky, automaticky to neřešíte, tady vidíte, kolik času na každý nabíječce strávíte, 20 minut, 20 minut, 40 minut, 5 minut, a jste Ampér A. S tím autem nemůžete jezdit tak rychle jako s normálním autem, takže jste zvyklí jezdit na dálnici 200, v Německu třeba 180, tak tady s tím ne, 150, tak abyste se vešel tady do těch limitů. Čím rychlejš pojedete, víc to budeš rád a zase víc budete čekat. Takže vlastně jako v té celkové době to není úplně optimální. Tady tu cestu absolvujete o 3 hodiny díl, než rychlým autem, si myslím. Tohle jsou ty superchargery, takhle vypadá. V Čechách není jediný, dneska se staví dva. Jeden je u Prahy, na Vídeňské ulici, druhý je u Humpolce na dálnici D1. Už je tam, jako se tam poté, takže opravdu letos budou. Tohle je plán v roce 2016, takhle by měly vypadat. Spousta těch nabíječek, Elon říkal, že v roce 2016 chce, nebo 2017, dvojnásobit počet těch nabíječek a zejména využít ty peníze, které teď dostanou ten model 3. Tohle je síť nabíjecích tady v České republice, jsou pomalejší, nejsou to superchargery, tady ty žluté ty jsou rychlí, jsou poloviční rychlost než ten supercharger, takže celé nabíjecí za 2 hodiny. Tohle jsou už pak jsou takový jako pomalejší 32 Ampér, 16 Ampér, čili 4 hodiny na dým třeba třeba. Do většího stanice projedu auto, ne? Záleží na tom. Třeba v Praze na Černém mostě tam jich asi 8 těch dobíjecích stanic. Takže to je... Nikdy se mi nestalo, že bych musel jednou vlastně tam bylo auto někdo nabíjel a jsem řekl tím obsluze, že až on to dobije, což jsem říkal více jak 2 hodiny, to teda nemůže, jak mu to odškodně, to je potom. V jednu hodinu bude prohlídka, soutěž u nás na stánku, tady jste se si můžete řídit, když už znám zavolení, ukážete mi řidičák, nebude vám zrovna 18, ne 18, ty jsou bezpečný, nebude vám 20, tak asi můžete. Čili za to nám pomůžete tady vybudovat naši síť. Otázky? Nemáte čas.